Cílem je zajistit to, aby byl ten traumatologický tým dokonale sladěn, aby tam nedocházelo k nějakým zásadním pauzám a k intervalům, které by mohly znamenat, řekněme, ohrožení života. Očekáváme přílet pravděpodobně dvou vrtulníků. Jako první pojede pacient s nejvyšší prioritou, o ten se primárně postará traumatým číslo 1. Na heliport si pro pacienta bude paní doktorka Tatíčková s anesteziologickou sestrou a sanitářem. Charakteristiku úrazu neznáme. Čili ten tým, který je zde svolán emergentně, v záležitosti na tom vyhlášení toho poplachu, že, tak v podstatě jedná ad hoc podle skutečného stavu, který na těch pacientech nebo těch poraněných tady nachází. Já myslím, že je to velmi dobrá průprava k tomu skutečnému stavu, ke kterému samozřejmě může dojít kdykoliv. V nedávné době jsme měli takový případ, kdy sice přivezli jenom 4 raněné, ale ta skutečnost byla, že to bylo vlastně ostrá záležitost bez jakéhokoliv simulování. Čili celý tým, nejenom lékaři, ale i ostatní zdravotníci musí být připraveni na jakékoliv reakce těch postižených.